On je březí, on je tlustej, vole. Amo, to je jiný tuning. Mají velký péra? On je vykastrovaný. Teď nemá péro. Ukáž? Teď koně tyho vždycky mají půlmetrovýho. Kam jsi schoval, řekni mi. Do břicha jako mě, když je zima. Oni je mají zalezlí. To je divný. Če, dá mi to ránu, vole? Kámo, jestli mě to tady odpaní. Čau, pufí. Fojvaj, tam má zobě lašklivý. Jdem se projet. Ale já se nasednu a projedu se asi, ty vole, co? Kde to má řídítka, kurva? Tohle je pitbike, ale vejškově. Kamaráde, zase tě se tě chytnu takhle. Kurva, to má říbu, jako. Umej si vlasy, chlape, máš to mastný. Tíčko, ještě lístku jeden, tak čo? To vypadá jak osel, vole. Nekousej ho, nebo tě taky kousnu. Mu strčím prst do nosu. To je blbý, co? Ty jsi borec. No ty jsi taky borec. No jo, koníči dva maličky.